Fotografové z Bohumína úspěšně bodují na velkých mezinárodních fotografických salonech. Téma pro Ladislava Pekárka, předsedu fotoklubu Bohumín. Láďo, zdravím tě. Já tě zdravím taky, Lukáši, a děkuji za pozvání. Když se řekne mezinárodní fotografický salon, přiznám se, nemám moc tušení, o co jde. Je to nějaká přehlídka? Upřesni to. Ano, je to přehlídka, tak nějak pro srovnání, nebo možná pro zjednodušení. Módní salon třeba. Jo, módní salon je krásná módní přehlídka, kde se ukazuje to nejlepší, co v té módě je. Ten fotografický salon je vlastně něco podobného. Je to přehlídka fotografií, nebudu používat to slovo uměleckých, ale řekl bych výtvarných fotografií, tvůrčích fotografií, které se nashromáždí pomocí jakési soutěže, vybere je odborná porota, no a pak se prezentují ty fotografie v krásných výstavních síních, dělají se z toho takové slavnostní zahájení, ti účastníci jsou pozváni, je to taková společenská událost, kde se oslavuje to ta fotografie. Asi tak. Vy jste do toho velkého mezinárodního salonu s účastí mnoha zemí světa nominovali 16 fotografií a z toho 7 mezinárodní porota akceptovala. Co to znamená akceptovala? Tak tady to budu muset možná trošičku obširněji říct. Akceptovat znamená tu fotografii do té soutěže přijmout. Představ si, že se tam nazbírá příklad 1000 fotek, jo? Ale ne každá fotka tam třeba má díky své nekvalitě co dělat. Takže ta porota, než vůbec začne nějakým způsobem ty fotografie hodnotit a vybírat ceny, tak ona prostě udělá takové vyřezovací kolo. No a ty fotografie, které tam zůstanou, tak ty jsou takzvaně akceptovány. A když je ta fotografie akceptována, tak od toho pořadatele dostaneš certifikát, který tě potom opravňuje k žádosti o získání fotografických titulů. A zase jsme narazili, co je to fotografický titul. Na světě existuje několik různých takových fotografických organizací, z nichž nejvýznamnější je FIAP, neboli Mezinárodní federace fotografického umění se sídlem v Paříži. Tahle ta organizace spravuje pak i mnoho takových, jakoby dalo by se říct, podřízených fotografických organizací. U nás je to třeba Česká federace fotografického umění. A ta Česká federace fotografického umění přebírá patronáty nad soutěžemi, které mají striktně dána pravidla podle těch mezinárodních pravidel FIAPu. A při dodržení těchto pravidel pak ti účastníci mohou získat ty různé fotografické tituly. Takový základní titul fotografický, který vydává FIAP, je zkrátka za jménem AFIAP, což znamená Artist FIAP. Potom takový vyšší je EFIAP, což znamená Excellence FIAP, a nejvyšší je MFIAP, což je Master FIAP. Jo? Jenom tak pro zajímavost, ať to zbytečně nerozebírám, pro získání titulu EFIAP se musí ten účastník musí obeslat soutěže v 15 zemích světa a musí těch certifikátů, o kterém jsem mluvil, získat nejméně 90. Máme celkem 5 úspěšných Bohumíňáků, z toho 2 mimořádně úspěšné, ale půjdeme po pořádku. Ladislav Pekárek, čili tvá maličkost, Josef Wagner a Anna Kaštělová, vaše fotografie. Ano, tak moje fotografie tam byla přijata z cyklu Odvrácená tvář města, který možná diváci televizní viděli, já jsem to vystavoval tady v Bohumíně v září loňského roku. Takže jsem tam vybral jednu fotografii z toho cyklu, který čítá kolem stovky fotografií, nicméně vystavuji asi 32. A je tam fotografie taková z jednoho bohumínského sídliště na továrni, nebo Hánov se tady říká tomu taky. Jo. Je to taková fotografie, která by měla demonstrovat takovou tu, řekl bych, ne zrovna ideální lokalitu v tom Bohumíně, takovou trošičku i zastaralou, proto se ta výstava vlastně jmenovala Odvrácená tvář města. Je to taková náladovka prostě, která by měla toho diváka jaksi ho naladit na tu atmosféru, která tam panuje. Pak něco úplně zase z jiného soudku, tam dal Pepa Wagner, který tam dal fotku, která se jmenuje Vojna a mír. Velice důležitý název,
Název je vždycky integrální součástí fotografie. Na té je to fotka, která byla pořízena ve Vietnamu, tuším před 3 lety. A na té fotce je krásně upravené pole. A uprostřed toho pole jsou 3 takové obrovské velké díry, což jsou ještě pozůstatky, jak tam padaly bomby za americko-vietnamské války. Takže ty díry tam zůstaly jako lemíhé pole. Velice emotivní záběr a ve spojení s tím pojmenováním to zabralo na té soutěži. A pak Anička Kaštilová, což je vlastně váš nový objev, mladá studentka. No, tak nový objev, no, nevím, jestli se to dá tak nazvat, no, známe se velice krátce, je ještě mladá, teprve začíná, nicméně jí to baví, to už jako jsem tak nějak zjistil. No, Anička tam má fotografii, kterou pořídila na svém studentském pobytu v Jižní Koreji loni. Je to taková krásná, typická streetovka, kde je tam taková mladá Korejka, která se dívá do mobilu, což je dneska už je takový motiv, každý se dívá z těch mladých do mobilu. Jo, a navíc je tam za ní potom taková kamenná zeď, která je popsána tím korejským písmem a to v té skladbě obrazu tomu dává takový velice dobrý nádech té atmosféry v tom korejském městě. No, zajímavé ještě na tom je, že vlastně tuhle tu fotku ona pořídila, se mi tam půjčil mého 30 let starého Nikon na film ještě. No, ona ji tam udělala na film a tam ji to zdigitalizovali v Koreji, jo, takže tady jsme to jenom převedli do černobíle, ale ta fotografie je tak silná, že jsem jí říkal, Aničko, zkusíme to dát do soutěže, uvidíme, co to udělá. A pak pro váš klub 2 opravdu velmi prestižní ocenění, protože jde o takzvané stuhy a jejich vlastníky jsou Karel Korběl a Petr Pěchovič. Ano. Takže k těm stuhám, abych to upřesnil. My jsme si řekli v té první části, že jsou fotografie neakceptované a že jsou fotografie akceptované. U těchto salonů to probíhá trošičku jinak. Ne jako standardní soutěže, kde někdo je 150., někdo 140., někdo první. Tam to tak prostě není. Jo? Tam vlastně ty akceptované fotografie jsou uznány jako by všechny pěkné nebo dobré a vybírají se na ně nějaké ocenění, ať je to zlatá medaile, stříbrná medaile, bronzová medaile, anebo jsou ty stuhy nějaké, jo, což je takové čestné uznání. Ve formě modré a stříbrné stuhy, za jaké fotografie autoři získali? Takže když začnu u Karla Korběla, Karel získal tu stuhu za fotografii Lenivé dopoledne. To je naprosto úžasný snímek. Karel, to je totiž dokumentarista, mu sedí ten dokument. A na té fotce je takové prostředí zakouřené hospody, jo, ve které sedí takový podivní lidé, kteří prostě nejsou v práci a jenom tam popíjejí a pokuřují. Jo. Ale ta fotografie je zachycena tak geniálním způsobem, jo, a tak parádně nazvaná, že to prostě zase oslovilo tu porotu. No, když se vrátíme k Petrovi Pěchovičovi, tak ten tam má tu lezeckou fotografii, kterou pořídil někde v Rakousku na ledovci. Ta fotografie už je dost stará. A on s touhletou fotkou vlastně vyhrál asi, já nevím, před 5 nebo 6 lety jednu mezinárodní fotografickou soutěž, která se jmenuje CVC Foto ve Španělsku. Tam získal za ní první cenu. Byla ta fotografie hodněkrát vystavená, jo, na různých výstavách v Havířově. No, takže tahle ta fotografie taky získala tu stuhu od té mezinárodní asociace umělecké fotografie. Všechny tyhle ty oceněné snímky lidé mohli vidět na zámku ve Vsetíně, kde probíhala ta velká mezinárodní výstava s účastí 18 zemí světa. No, Láďo, pro fotoklub Bohumín to je velký mezník ve vaší 10leté historii. Mám pravdu? No, tak asi jo, protože my jsme se takové mezinárodní soutěže jako ještě nikdy nezúčastnili. Jako jednotlivci už někteří, jo, jak jsem říkal, ten Petr Pěchovič nebo Pepa Wagner dokonce nějakou stuhu teď získal v Americe, ale prezentoval tam sám sebe jako osoba. Jo, my jsme vlastně do tohoto salonu se přihlásili poprvé, protože se mi to zdá jako jednodušší než ty mapové okruhy. Jednak je to levnější, a jednak je to i prestižnější. Už prestižnější už z toho důvodu, že už to hodnotí ty fotografie mezinárodní porota, tvořena
jako světově uznávanými fotografy. Takže samozřejmě, že toto ocenění je v historii klubu asi takové to top, bych řekl. Takový mezinárodní fotografický salon, to je opravdu velká odborná věc. Já jsem zmiňoval 18 zemí světa. V jaké společnosti se bohumínští fotografové ocitli například? No, tak byly tam třeba dva fotokluby z Indie, jeden z Maďarska, jeden z Anglie, pak tam byly fotokluby ještě další z České republiky, ze Slovenska. Samozřejmě, že ti autoři tam nemohli být všichni. Ale přímo na tom zahájení z těch českých fotoklubů tam byli v podstatě všichni zástupci. Ze slovenského fotoklubu, který tam byl jeden, má takový zajímavý název, Just Anatrud. tak tam byl taky zástupce. No předloni, jak já jsem tam byl na tom vyhodnocení, tak jsem tam dokonce viděl i nějakého Aziata. Jo. Nicméně tím, že ten Interfotoklub se tím pořádá jakoby český fotoklub, tak se tam samozřejmě sejde nejvíce těch českých fotografů a my, kteří do té fotografie děláme už dlouho, tak se jako vesměs známe, takže se tam vždycky jako pokecá. No. No a ta výstava, ta je samozřejmě velmi reprezentační, je to zase podle těch standardů, které stanoví ten FIAP. Jo, nemůže to tam někdo pověsit nějakýma hřebíčkama nebo špendlíčkama. Musí to být nádherně adjustované v reprezentačních prostorách. To znamená, že teď to je jednak je to ve výstavní síni na zámku ve Vsetíně a druhá část té výstavy je potom ještě v galerii Stará pošta, která je zase historická budova, která je v těsné blízkosti toho zámku. Takže je to taková oslava té fotografie. Říká Ladislav Pekárek, vedoucí fotoklubu Bohumín, můj dnešní host, se kterým jsme probrali úspěchy bohumíňáků na mezinárodním fotografickém poli. Láďo, děkuji za rozhovor, ať se daří. Já děkuji za pozvání ještě jednou, nashledanou. Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa.